Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Rečníč, já vás srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého speciálu. A proč na něj nemůžu přestat myslet? Tady je to výklad, který je směřovaný k těm, kteří se zamilovali, nebo kteří mají nějaký konfliktní vztah s někým ze své blízkosti. Zkrátka, najděte uvnitř svého nitra osobu, kterou se vnitřně zaobíráte od rána do večera. Je docela dost možné, že spoustu z vás to napadlo hned a někomu to dá chvilinku. A pokud na nikoho nepřijdete, tak pak to není výklad pro vás. Jo? Mně přijde, že výklad je to pouze pro toho, kdo teď a tady najde uvnitř sebe tu osobu, na kterou myslí, právě proto, že se ráno probouzíte a už se vám k němu otevírá to myšlení směrem k němu. Já si tady budu chvilinku míchat karty a budu se ladit na své odběratele a na náhodné chodce, kteří na toto video kliknou prostě na blind. No a pokud byste tento výklad chtěli jako svůj osobní, tak v popisku videa naleznete odkaz na tento výklad. Takže proč na něj nemůžu přestat myslet? Já to ladím. Jako první kartu tady máme a sedmičku holí. Mně říká, že to, proč na tu druhou osobu myslím, ani není tak podstatné. Ten hlavní ovlivňující vliv je, že si přeju, aby na mě byla pozornost. Proto vlastně kolem té osoby vířím ty myšlenky. Protože chci, aby na mě ta pozornost byla. Teď mi úplně běží před očima instagramové příběhy. Publikuju něco na Instagramu, ne kvůli těm všem, kteří mě odebírají, ale kvůli specifickému jednomu člověku, kterému chci dát najevo, že jsem, že existuji. A jakmile to neschlédne a já vidím ve stopě, že to neviděl, tak vlastně mise nebyla splněna. Na tom Instagramu mi přijde, že to je vidět, když to takhle řeknu. Jo? Jak to je myšleno s tou pozorností. Proč na něj nemůžu přestat myslet je, protože si přeju,
jeho pozornost. A když ji nedostávám venku, třeba jako na tom Instagramu nebo na Facebooku, že mi nic nelajkuje, nebo že když se s ním potkám, že se mě nevšimne, tak si začnu s ním rozvíjet vnitřní příběhy. Takže já vlastně tu pozornost svoji k němu živím, aby v představě byl čím dál živější, aby si se mnou v představě povídal, abych se ve své představě s tím člověkem přel, abych a vlastně dávám jenom pořád o sobě vědět. Proč? Protože vnímám konkurenci. A teď, když si to vezmeme zase čistě přes ten Instagram, tak já budu jedním z mnoha jeho odběratelů, ku příkladu, nebo já budu jedním z mnoha řadových zaměstnanců, nebo já budu jeden z mnoha těch, o kterých se o něj zajímají. Takže to, proč na něj nemůžu přestat myslet, je, že mám obsedantní potřebu, aby na mě byla jeho pozornost. To je základní stavební kámen všeho. No. Když se podíváme na první určující kartu, tak tady je šestka mincí, která je o vyrovnávání poměru v tom dávání a přijímání. A je to v podstatě v pozici nového života, v pozici i něčeho, co bychom v tom novém životě měli obětovat. Tedy já budu potřebovat obětovat tu touhu, aby si mě všimnul, protože utvářím nezdravý vztah ze své strany, ze své vlastní vůle. A to, že já se podvoluju svým slabostem, je mé vnitřní rozhodnutí. Já to tak chci, já to tak potřebuju. Je to určitou měrou egoistické. Může v tom být zahrnuto, pokud se jedná o milostný vztah, může tam být takový ten silný program, on je ten jediný, on je ten pravej, toho já si musím vzít, toho já musím dostat, musím to vymyslet, jak to udělám, jak se dostanu do jeho blízkosti, jak prostě, to je jedna varianta. A druhá je, jak získat jeho pozornost, a teď to třeba stáhneme na práci, aby mě docenil, aby řekl, jo, jsi skvělá, aby mě přidal, že ta motivace získání pozornosti nemusí být nutně za účelem toho, aby mě miloval, ale může být za účelem ohodnocení. A to je něco, čeho já se musím vzdát, že pokud pracuju, tak by to mělo být, že pracuju bez touhy po uznání. Což ta uznám není vždycky úplně jednoduchý. A pracuji bez touhy po uznání a stejně tak miluji. Bez touhy být zpátky milován. Tedy bezpodmínečně miluju. A není v tom touha toho druhého vlastnit. A já se toho sobeckého rozměru vlastně musím pustit. Když se podíváme na identifikační kartu, tak je tu královna kalichů. No, zejména se to týká žen. Zejména. A zejména se to týká té lásky. Jo? Je to tady šoupnuté do té vztahové roviny, spíš než do té pracovní. Možná, že tu pracovní tam zbytečně jako podsouvám. Jo? Že tady to bude skutečně v té citové rovině. Přičemž mi chodí, že ta královna kalichů to celé ještě zbarvuje do takového odstínu
Ale já se přece o něj zajímám. Ale já přece ho mám ráda. Proto chci jeho pozornost. Jako balí ta královna kalichů tohle do takového hávu, řekněme, který to ospravedlní, jo, ty moje myšlenky. Ta královna kalichů to ospravedlní všechno vyššími zájmy. Jako já ho přece mám ráda. Já, jako kdyby to byla výhra pro toho druhého. nechodí mi, že by ta královna kalichů tady měla pozitivní vliv. Jo, mně spíš přijde, že si to jako všechno omluví. Ta královna kalichů si to všechno pěkně omluví a já se potřebuji vzdát tohohle z toho omlouvání si svých myšlenek a tužeb a přání. Já se toho musím vzdát, aby se mi v tom vztahu ulevilo, protože jinak si tam vlastně budu pořád nabíhat. Co se týká modifikační karty, tak tady máme kolo štěstí. Tam mi chodí že vlastně člověk bude čekat na znamení toho osudu. Bude doufat, pořád bude doufat v tomhle nastavení, bude pořád doufat v to, že se ty věci změní v jeho prospěch. Jo, že dokud se nevzdáte toho majetnického, tak tam budete doufat, že ten druhý pochopí, že to s ním myslíte dobře. Že ten druhý se probudí a začne vás milovat. A dokud se nevzdáte toho hávu, té podmínečné lásky, tak pořád budete čekat na vnější změnu, ale ona nepřijde. Proč? Protože jsme tady v pozici obětování. To kolo štěstí v tom rameni toho obětování vlastně hovoří o tom, že vy obětujete nejlepší léta svého života tomu člověku. Ve smyslu toho jednostranného upřednostňování. Když se podíváme dál ještě na to, co ovlivňuje to, proč na něj nemůžete přestat myslet, tak tady máme v pozici určující karty Eso holí obráceně, které mi říká, že takhle. Ta karta mi něco říká o jednoročním cyklu. Já dokážu tímto způsobem o někom přemýšlet celý jeden rok. A vyloženě mi to chodí jako jeden rok, který uplynul. Jo, protože to máme takové rameno vlastně rodinných pout, minulosti, moudrosti. Co se týká identifikační karty, tak tady máme sedmičku mečů. Obráceně meče, sedmička mečů, obecně jsou ztráty. A ty ztráty tady představují 7 let. Takže od 1 do 7 let už jste mohli ztratit, už jste mohli 7 let žít jakoby jiné vztahy. Ne vztahy založené na té podmínečnosti, ale na bezpodmínečné lásce. A co se týká modifikační karty, máme tady ještě 8 mečů. To znamená, až po 8 letech můžete začít vidět určitou jako pravdu toho vztahu. Že se vlastně pravda začne projevovat sama. Vám to začne jako docházet po 8 odžitých letech toho adorování toho druhého, halení toho hávu.
A je to tady hozené do minulosti, co znamená, nějakou zkušenost už v tomto směru máte a chodíme, že ty asi tři karty tady nepadly náhodou v tom jeden rok, 7 roků, 8 let, že to jsou případy odběratelů. Je tu někdo, kdo je už v takovém vztahu 1 rok, někdo, kdo je tady už 7 roků v takovém vztahu a někdo, kdo je tady v tom 8letém. Já bych otočil teď harmonizační kartu. Tady je karta a takové nostalgie. Karta romantického zasnění. Ale přitom je to všechno o tom, že nechci akceptovat rozchod. Nechci akceptovat, že naše cesty se nemusely vlastně ani spojit. Nebo ta harmonizační karta říká, ona to jako harmonizuje, co znamená, nějakým způsobem to vyvažuje. A jestliže vy tady nejste schopni tu osobu propustit, ale hledáte důvody, proč s ní být, jak, tak vlastně ona to vyharmonizuje tím opakem. Jakože ona vám ani nebude slibovat něco, že vznikne. Tady to je vlastně karta rozchodu. A já tam skutečně spíš cítím, že ten rozchod není ve smyslu potkali jsme se, dali jsme se dohromady a rozešli jsme se, ale že to je rozchod, už na něj nemysli, už se jako od něj úplně odpoutej. Jako nevzniklo to, nech to bejt, jako rozejdi se s ním. Rozejdi se s ním ve svých představách, nevytvářej si iluzorní vztah. Takže to je vyloženě o iluzornosti a o oběti, kterou vy vlastně máte položit na oltář. Máte se tomu poklonit a máte jít dál. Co se týká tohoto ramene, tak to je o nějakém stínu a o nutnosti proměny. Přičem se trošičku zdálo, že tady to je jako stíné, ale vlastně toto je potřeba obětovat. To není něco, co bych neviděl. To je prostě něco, co si jenom možná nechci přiznat. Ale vidět to je. A jako identifikační, určující karta je tady rytíř mečů. Já můžu ztratit poměrně dost energie touhle s tou hrou na tu pozornost. Vlastně mě to odvede do takových suchých míst. Já přestanu být tvořivý. Co všechno jsem mohl udělat místo toho, abych sjížděl, jestli skutečně viděl můj příspěvek na Instagramu, když to zase takhle jakoby dám do té roviny, ve které je to dobře vidět. Co všechno místo toho jsem mohl udělat? Mohl jsem něco vyšít, namalovat, uháčkovat, mohl jsem si zahrát golf, mohl jsem jít hrát petang, mohl jsem jít s přáteli na kávu. Ne, já prostě radši jsem tady zkoumal, co ten druhej. A vlastně přidaná hodnota 0. Takže tadyhle je vidět, že to stinné já vás zavádí do suchých míst vyprahlosti duše, vyprahlosti života. Chtěl jsem mi chvilinku jakoby to pomenout jako bažina, ale bažina je, že v tom jako utonete. Ale tady cítím jako suchost, jako když člověk úplně jako vyschne jeho pramen. Ale na tom prameni přitom nesedí žába. Co se týká identifikační karty, tak je tady karta násilné smrti. A my jsme v pole smrti, proměna stinného já. Takže tady je vidět, že to vyschnutí bude vlastně takovou mumifikací. I když se bude zdát, že to je všechno přece jasné, jako, že touto cestou musím jít. Tím, že jsem si to ospravedlnil, tak mi říká, teď já přece jdu správnou cestou, tím, že k němu směřu tu pozornost. A i když si mě nevšímá a i když moje vnitřní zdroje nejsou obnoveny, je to v pořádku. Je v pořádku, že
budu tou obětí, která tady uschne, protože ji nemiloval. Takže to je překlenutí vlastně do role oběti. A mučednice víceméně, jako já chci být vlastně mučedníkem a získat tím sílu jako nad tím člověkem, pokud nedojde tady k tomu naplnění. A jako modifikační karta tady je jako karta podvodu, co znamená, já tady páchám velký podvod jako na sobě. A na tom druhém, potažmo. Jo. A přičemž mi chodí, že v tom hrají roli jako i pudy, i přitažlivost. Chodí mi nepřiznaná jako sexualita, jako nepřiznaná touha. Že vlastně tím, že si nepřiznám, že mě ten člověk sexuálně přitahuje, protože si to nepřiznám, tak to právě proto halím do toho hávu té velké lásky. A proč vlastně, jo, že to není... je tady vnímána ta sexualita jako nečistá. A proto to musím přebít tou velkou láskou. A ta velká láska musí být živena nějakými ideály. A podle toho, jak mé velké ideály jsou, tak podle toho já se dlouho v tom jednostranném vztahu jako zaseknu. I když mi chodí, když o tom hovořím, že já můžu být dokonce i ve vztahu s někým druhým, a komu vlastně vyhovuje to, jak já si ho stavím do světla. A co se týká harmonizační karty, tak tady máme eso kalichů obráceně. Mně pod tou kartou chodí, protože nám harmonizuje tyto dvě ramena, že šanci tady mají ještě ty, jakoby, kteří jsou v tom jednoročním uctívání, jako ve smyslu v tom, že se můžou z toho snu probudit. Tadyhle už bude určitá trpkost a neochota se z toho probudit. Paradoxně, i když to začíná být vidět, tak já si přece nebudu chtít připadat hloupě sám před sebou, tak to ještě jako nějak jinak celý přehodím na toho druhýho. Ve smyslu třeba, no neví, o co přišel. Takže tam bude taková jako zatvrzelost a bude tam taková uraženost vlastně. Když se podíváme do posledního ramene, tak to je ramene každodenního života. Máme tady dvojku kalichů obráceně a tam mi chodí kolik jenom myšlenek tohoto druhu jsem schopný vyprodukovat za 2 dny. Co za 2 dny? Za 2 hodiny. Chodí mi rychle se zamilovat, rychle se odmilovat. Potřebuju ke svému životu, každodennímu někoho. A taky ho tam nemusím mít. Proto tam může být ta potřeba té pozornosti. Potřeba sdílet. Každé 2 hodiny. Každé 2 dny. Podíváme se na identifikační kartu. Máme tady a zase zajímavý velekněžku. Také dvojku. Teď mi chodí 2 roky. Já dokážu po 2 roky velmi intenzivně tvořit tu představu jako v každodenního žití spolu. A teď, když to přetáhnu zase do té současnosti, tak 2 roky dokážu každý den kontrolovat ten Instagram v uvozovkách. A když se podíváme na poslední modifikační kartu, tak tady je karta
povrchnosti. Devítka kalichů. A karta povrchnosti, povrchní radosti. Vlastně chcete sami sebe povrchně uspokojit. A je zajímavé, že se nám tady takhle skládají ty dvě kola k sobě. Tadyhle jsem u něj říkal, že budeme čekat, že se něco obrátí v náš prospěch. A tady to kolo štěstí je o povrchnosti. Takže se může protáčet, jak chce, ale nic nového to nepřinese. Jenom se tím vlastně zabavím. Co se týká třetí harmonizační karty, tak je tady čtyřka kalichů, která mě odkazuje tomu esu kalichu tady nahoře, protože z něj nám se sype láska dolů a tady jako naplňuje ten jeden kalich. Já vlastně, byť o lásku přicházím, tak jakože se mi vysýpá z toho kalichu, tak se mi sype znovu do kalichu čekání na nějakou příležitost. Tady ty dvě ramena úplně mlčí ve vztahu k téhle kartě. Teď já si počkám. Já si počkám, až se do mě zamiluje. Já si počkám, teď já můžu počkat ještě. Já si vlastně i jako namlouvám, že můžu počkat a moje vnitřní zdroje zůstanou prázdné. A to je to, co jsem říkal zde, že vlastně dojdu k té pomyslné smrti. No a co se týká těchto dvou ramen, tak tady je čekání na zprávy. Jo, je docela dost možný, že vám ten dotyčný něco napíše. Že se vám ozve. Ale to jenom roztočí, protože tady máme ty dvě kola, roztočí to povrchní kolo toho štěstí. Je, napsal mi, je, ozval se mi. A hned to všechno jako nabide, jako hned se to celý... Je to jako když... Já si pamatuju takový ten šicí stroj jako u babičky, když byl zapnutý na prázdno, jak jsme na něj furt šlapali, na tu desku, aby se to roztočilo, že vlastně jedna jediná zpráva od toho člověka může roztočit to kolo toho, proč na něj myslím stokrát. Jako, že vlastně si říkám, jestli by nebylo to požehnání, kdyby ten člověk vůbec nenapsal, kdyby se vůbec neozval, kdyby vůbec na nic neťuk. Jenže ta naděje je vlastně marná, jo? Protože to je, že na něj přihazují odpovědnost za tu situaci na něj. A otázka zní, proč na něj nemůžete přestat myslet? Protože tam je neuspokojená sexualita. Ona je nepřiznaná. Tím, že je nepřiznaná ta touha po tom člověku, tak vlastně já ani neobjevím, že moje zdroje by potřebovaly nějaké naplnění. Tak si říkám pod tímhle výkladem, tyjo, to bych snad dělal každý den o šokundalinní meditaci, hodinu. Abych naplnil svoji jakoby studnici tou energií, aby ze mě stříkala kolem. Aby to nebylo, že já čekám, že mě ji někdo doplní. Že vyloženě mi tady chodí pod těma kartama začít jako obnovovat svoje vnitřní zdroje. Nečekat na to, že to někdo za mě udělá. Radši pustím celou tu myšlenku toho vztahu. Uvědomím si takovou jakoby prázdnotu. A to, že toužím po té pozornosti, tak jo, neumím být se sebou sám. Dobře, anebo umím být sám se sebou a vím, že
žiju z pozornosti druhých lidí a možná když si to připustím, že žiju z pozornosti druhých lidí, pak se nebudu obviňovat v těch jednotlivých vztazích, ve kterých se to bude dít, ale nebudu je vědomě přeživovat a roztáčet do velkých cyklů. Dobře, nemám štěstí na lásku, tak si tady budu třeba vnitřně opečovávat jeden jako vztah, jedno zamilování třeba rok, ale pak už vím, že to je více než destruktivní. Takže se odpoutám od té představy toho vztahu a dovolím si rozejít se, i když je to rozejítí se v iluzorním vztahu. A budu rád za to, že mi ten druhý zprostředkoval, i když nevědomě, možnost se zamilovat, mít vztah, i když jenom iluzorní z jedné strany. Škoda jen, že tady ta část zůstává jako skrytá, že tu není to přiznání toho, že mě ten druhý prostě jenom přitahuje. Vlastně by to všechno zjednodušilo. Mě teď tady chodí vytáhnout jednu kartu ze zlatého kartopádu. Uvidíme, jak nám to kartičky shrnou. No, mám tady dvě, dobře. Tak, první. Vnes více posvátnosti do svého života. Přechodový rituál, to je něco, co potřebuješ. Já jsem teď poslední dny taky přemýšlela nad přechodovým rituálem. Říkám si, budu si muset pro sebe nějaký udělat. Něco ve smyslu, jakože nezapomněli jste se přerodit, já nevím, z pany v ženu, z ženy v čarodějku, z čarodějky do stařeny. Nezapomněli jste na nějakou z těch fází? Asi to tu taky hraje roli. A druhá, více lásky, více světla probuď v sobě. Odpust těm, kteří ti odpustit nedokáží. Odpust těm, kteří ti odpustit nedokáží. Otec tě přivedl na svět a to stačí, víc dělat nemusel. Matka ti dala život, víc udělat nemusela. To stačí, odpust sama sobě. Je možné, že i někdo tady z vás si očišťoval jakoby vztahy jakoby k rodičům, o kterých jsem sice vědomě nehovořil, ale je vidět, že to tady bylo jako taková červená nitka v tom výkladu. To znamená, že v těchto těch případech i je to, že někomu nemůžu něco odpustit. Ale já na to mám. Jenom potřebuji probudit v sobě víc lásky, víc světla. A teď se vrátím k tomu vnes do svého života víc posvátnosti. To nemusí být v nějakých gestech, to může být v tom, že skutečně si udělám čas na tu meditaci. Nevím, teď mi chodí ještě vytáhnout jednu kartu jak nahoře, tak dole. Pozření. Jiný druh rozpouštění plod. Karta plodu říká, že je potřeba nejdřív projít fází té jakoby smrti, toho rozchodu, toho zakončení. Že tady není jako ta fáze že se nic nezmění, nebo že o nic nepřijdete. Takže skutečně tady v těch vztazích, které řešíte, je to o rozpouštění. Něco se musí rozpustit, něco nového musí vzniknout, jiný druh. A to teprve dá život něčemu jinému. To pozření mi tam přijde jako hodně, že se chce po vás z hůry, aby něco umřelo.
Jo, a to pozření je, že a vám to vlastně vezmou. A vám se to dole rozpustí. Samo. Takže dobrá ochrana vlastně. Jo, že i když budete vy ty vztahy přiživovat, tak v určité fázi dojde k tomu rozpuštění. Dojde k tomu pozření. A cítím v tom i určité nebezpečí, jo, v tom zbytečném protahování takových vztahů. Jo. Ta karta není úplně jakoby bez nebezpečí. No a jako poslední kartu vytáhnu Anděla hvězdného Avalonu. Mama Gaháš. Snaž se o otevřený vztah s lidmi. Nelpi na nich. Nelpi ani na situacích. Odstřihávej šňůrky a chovej se k druhým jako k památkám. Spojuješ se s vyššími úrovněmi duchovních světů a získáváš pro sebe hojnost. Já myslím, že tahle karta nám to hezky doťukla. Co? Tak jo. Pokud se vám líbil tenhle výklad, tak mi nezapomeňte dát like, mě to potěší. A osobní výklad v popisku videa. No a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně. Pa, pa.